Dámy, slečny, holky, chlapci, kluci, mé jméno je Veronika Kašáková a společně s Katkou vám ukážeme, co se právě nosí, co jsou trendy jara. Vítám vás u nové Olympia Fashion TV a pojďte se mrknout na nás. Zahoďme kabáty a oblečme kožené bundičky, ty jsou totiž na jaře nutností. Koženou či koženkovou bundičku můžete obléknout téměř k čemukoliv. Kalhoty, šaty, sukně, fantazii se meze nekladou. Trendem letošního jara bude i klasická kombinace modré a bílé. Bílé oversize košile nebo džínovina v jakékoliv podobě je rozhodně tím pravým pro váš šatník. Takzvané crop topy jsou hitem všude po světě. Krátké tričko odhalí kousek kůže a outfit je ihned zajímavější. Takový outfit můžete vylepšit zavázanou mikinou či košilí kolem pasu. Působí to nedbale, ale zároveň velice sexy. Jako každý rok, ani ten letošní se neobejde bez květovaných vzorů. Nosit květy můžete na mikinách, čepicích, šatech, no prostě všude. Trendy jsou také malé batůžky, které nahrazují klasické kabelky. Je těžké si představit jaro bez sukní, a tak sáhněte třeba po této áčkové. Když ji zkombinujete s košilí, zajímavým saníčkem a klidně i botami na podpatku, vytvoříte roztomilý outfit vhodný třeba na rande. A pokud toužíte po něčem trochu více klučičím a uvolněnějším, rozhodně sáhněte po takzvaných boyfriendech. Ty se dají nosit na elegantní i sportovní způsob s lodičkami i s teniskami. Doplňte o pěkný svetřík a kabelku a super outfit je na světě. Prosím, byla naše nová Olympia Fashion TV. Bohužel dnešní den končí, za sebe říkám, mě tyhle holčičí věci prostě baví. Co tebe? No parádně jsme si zanakupovali, oblíkli jsme se hezky a těšíme se na příště. Co myslíte, slušelo nám to? Ahoj, čau, ahoj.